Ahoj, jsme v Brně v restauraci Černá bába. Jak to hodnotíš, Miro? Tak hodnotím to 90%. Výborná obsluha, teplé jídlo, skvělé pití. A já přidám ještě, že tady mají výborný saláty, takže pokud jste milovníci salátu, tak s nimi můžete klidně přijít, protože já jsem milovník salátu. No a kde se to nachází? No, Brně na severu, u Černé báby, na Vyhlídce. Takže jo, to je zatím dneska všechno a příště zase půjdeme někam, co? My půjdeme samozřejmě, kam nás pošlete vy. Reagujeme na vaše komentáře i zprávy, takže napište do komentářů nebo do zprávy, kam máme jít a kde máme třeba nějaký ten podnik za vás ohodnotit. Mějte se. Čau. Čau.